Co všechno v dnešním díle uvidíte? To už, už to nevidím ani maličku čárečku. Tyjo, zrovna jsem mi rozbil, mám skoro stack, skoro 3 staky. No. 2 staky a 56. Plus strašně z toho musím dělat i ty, jo, to je. Ty fakt ty krávy jsou na jednu ránu s tím. Hele, já jsem možná troufnu i na Endermana, kámo. Kde seš? Ale jo, mě creepera zombík. Pojď Enderman, pojď Enderman. Tak to je problém, že to je creeper ještě, tyjo. Ha, mrdy creeperu! Čau, tady je Michal a Čeky. Ahoj. A vítáme vás u 5. dílu naší taky série a co v tomhle tom díle budeme dělat, tak dneska zkusíme, budeme malinko prozkoumávat okolí a zkusíme si najít nějaký místo na dům. Já jsem dneska dával anketu na své Facebook stránky a tam vyhrálo, že se máme zabít buď to někde na povrchu nebo někde jinde v podzemí, takže tam teda zkusíme něco takového najít a bude to asi, uvidím jak to bude dlouhý, popřípadně tam třeba bude nějaký střih těch nudnějších pasáží, uvidím, co? Jo, já s tím souhlasím. Tak jo, čili já si můžu pustit asi stopky, dneska máme pondělí, 6. června, 3:45 odpoledne, tak stopky běží a že tady jdu zabít tu panenku. A taky ještě bych tak možná až tak dodal, že udělám ten klíč, ať si můžeme už vymontovat ty přístroje, když tak potom. Jasně. I když počkej, já dám pryč hlavně to uhlí, ať už to negeneruje elektřinu, ať se ta elektřina dodělá a pak bych to tohle. Já tam ještě teda hodím tady ty, ať se to přepaluje rovnou. A hele, baťušky teda tady v tomhle ještě nejsou. Již vlastně jsou, ale to jsou takový ty složitý, že jo, ty na nic, jsou zbytek ničemu úplně. OK, nevadí, nevadí. No, teď mě ještě napadlo, co kdybychom udělali transport trubky a vezli bychom ty itemy trubkama, ale to je asi blbý nápad. Co měl ty teleport trubky, očkej. Stejně většina je prázdných, takže... No hlavně potom musím udělat transportation table tohle. No tohle. No, tak já bych to teda udělal, že spotřebujeme tu elektřinu a jdeme pryč, jo. No, jak se koukáš, no to už elektřina už tam skoro není, takže... Takže pohoda. Když tak, ať můžeš ukázat tady na svou kameru, jak vypadá ten klíč, tak si ho vem. Okay. Jo, a ještě předem upozorňuju, že třeba, když máš ten zdroj elektřiny, tak ten samozřejmě, když ho vykopeš, tak taky sněho nic nejpadne, nebo popřípadně nějaká blbost, jo? Ale on má třeba přímo tam na sobě tlačítka, kde vychází elektřina, kde ju bere, jakoby vstup, kde ju, jakoby tohle. No a abys to mohl otáčet, tak vezmeš ten klíč, dáš shift a klikneš na to a se to otočí jakoby na opačnou stranu, jo, potom. Yeah. Ok, už dojela elektřina, takže to vykopej všechno. Pravím. Okay. Dobré. A kabel můžeš mít krompáčem. Jsou celkem jakože, myslím, že jsou ještě lehčí na vykopání než nedirekt třeba, takže... jo. Dobře, takže počkej, co potřebuju? Já jsem chtěl... něco. A teď mě napadla tyjo věc, no. Jak by se ty itemy dali, ne, to je blbý nápad, jakože bychom prostě vzali jenom věci, které nemají žádný EMC, ale prostě bychom to naházeli, že bychom si vytvořili ten transmutation table, všechny bychom je naházeli do toho a pak bychom se mohli craftit, jakože jak bychom chtěli tam, ale to je blbý nápad. Dobrý, takže bereme ty věci, pober co všechno můžeš. Okay. Zkusíme vzít jen hlavně důležité věci, takže tohle, no, to je taky důležitý. Grand Bavder moc důležitý, není rubín, zafičil. Ok, nevadí, tak já beru teda tohle. Uhlí se bude určitě hodit, šípy nepotřebujeme, tady ty... Zlato. To nepotřebujeme, tohle, železný krump možná vezmu. Zkusit ještě ten kopr, ty hrudy, co tady jsou. To jo. Tady hodně kostí, tak zase ty kosti vezmu, abychom si mohli dělat nějakou farmu už. Uran vezmu.
Vezme tungsten taky, ať můžeme však udělat potom s tím tím. No a nahoře už nic nejde, ale ty česky bychom taky měli pobrat. Tu dřevěnou nemusíš, ale ty ironový a zlatý bych určitě pobral, takže. Nebo počkej, nech, no jo dobrý, a tu dřevěnou tam nechej. A já to a... Jo, já taky ne, ale to nevadí, počkej, a ty dřevěné dej ty věci, které jsou nám k ničemu trošku, takže počkej. Já toho nepotřebuju, tak dřevo taky nepotřebujeme zatím nějak moc. Ne, hoď mi, no právě, že hoď mi je, ať máme jakoby vyšek, to myslím, prostě. Jo. Hoď mi je, já je poberu a počkej. Jo. Já jsem dělal, máš je? Jo, mám. Okej, tady už nic asi není nic důležitýho, ne? Ještě ho třeba to rubber boot. Jo, můžeš, no. A ty tyčky možná, nebo ne? O, saplinky můžeš taky, jak chceš. Máš ty kabely? Jo, mám 4 kabely, no. Tak já ti jeden hodím a vezmu saplinky. Okej, tak jdeme. Já tady nemám ale absolutně ani jedno jídlo. Já taky ne, ale. Já mám jeden hunger bar. Tak třeba něco cestu nahoře zabijeme. No, bude to jako zákon akutní. Protože jeden hunger bar, co si budeme malovat, není zrovna moc. To ne, no. Půl hunger baru. Hej, kam já budu umírat na jídlo. Nemáš fakt nějakou úplnou blbost? Třeba rotten flesh nebo něco? Fakt ne. Já se pěkně k ničemu, to je pěkně k ničemu. Už umírám na hlad, nebo měl bych teda aspoň umírat. Proč neumírám na hlad? Nevím. Jo, protože vlastně tady v té verzi myslím, že na easy umíráš sice, ale ne, myslím, do, myslím že do 5 životů nebo nějak tak, ne? Jasně. Takže, že já už mám 3,5 života, takže čus. No dobrý, no to. Tak to je dobrý, že neumírám. Jo. Super. To je zalezl docela tak do boku. Do boku, do boku. Jasně, to taky. Já hrávám, zkontroluju, protože jsem myslel, že u 3 díl zase nemám nahraný audio, já chytrolín. Ty fakt, skoro nikdy se mi nestalo, že bych nějak failnul díl a s tebou se mi to stává pořád. Dobrý. No tak dobrý, já chci zabít nějakou tu krávu nebo něco. To je jich pár, myslím, bylo. Ty jsi pobral ty přístroje, že jo? Já, že jo. To by nebylo úplně nejlepší, kdybychom je neměli. Okej, okay, takže počkej, kam půjdeme. Chci zkusit třeba tamhle za ten zimní pajom, co tam bude. Za zimní pajom? To je na druhé straně. Skoro to pomoc, jak se ještě nemůžu, jak ještě nemůžu sprintovat, pro mě to bude au. Já můžu, pomoc, zapo. Počkej, a hele, já udělám, oh, the fuck. Máš krafťák? Jo, mám. Ho, tak ho polož, prosím. Polož ho tady. Já udělám si bronzový armor, jo, jestli to nebude vadit. Okay. To najdeš. Taky inteligent, dobrý no. Ten kraťák můžeš tady nechat, tak ho kladej klidně. Až fuk. Tak jo. Takže by ti to zbytečně zaplňovalo inventář. Jak já mám dváže. Jako inventáře? Ach jo. Takže počkej. Tam je zimba. Čekaj, já jsem tak, že jsem spadla, až jak mám ty dva životy, tak. Asi mi dopadlo úplně nejlíp. Slípka. A já je poberu už. Taky ne, počkej, tak já hodím, máš třeba u sebe iron nějakej? Iron? Ne. A mám 4 kosti, tak mám srpici. Jo, a já mám kosti, takže dobrý. Hej, ale ne, ono jednou co, já jsem třeba... A další srpice. Já jsem, já, tyjo, tam jich je víc, že to musíme rychle pobrat. A přepálit to možná rovnou, nebo ne? Já mám pec, kalhle si kolo, že počkej, tady pec. Rychle tam dej přepálit, rychle, prosím, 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 zombíka! Počkej. Jsi možná nějaký to ročka, tady osvědíš tak, ještě radši. Počkej, nemám. Tady je chicken. Ježmarja, venku něco. Slyšíš to? Ode mě? Slyším. Tak, já jsem to mal přepálit, takže. Já taky, dobrý. 4 kuře, tak to je dobrý, to se hodí. Aby vám první kuře. Potřebuji ještě aspoň 2, abych neumíral. Jakože... He, tam je ovce a další slívky, tak já jdu pro ně, jo? Okej. Okay. Se bojím, že já tam umřu.
vajíčko, já to moc nechci ani. Hele, slípka se z toho stala. Tam je tež. Tady je slípka, pojď sem slípku, pojď sem slípku, pojď sem slípku. Pojď můj meč, pojď, nádhera. Tady přepálit další masíčko. A další, dobrý, já už, už by se mi možná měl healovat, ne? Ne. Ne. Jo, healuju se, dobrý. Ale i tak tam jde ještě připálit něco, a tam teda dám pár ještě dřeva. What? To jsem tam na 45 dřeva? Ne, to jsem dal já. Aha, jasně. Hej, máš u sebe nějaký birchwood? Nemám. A máš u sebe jako normální dřevo do staku? Normální, jako... jo, mám. Tak ber. Chceš to jedno masíčko? To je dobrý. Já už chybí jenom jeden hangar, jako víš? Ne, 2,5, takže. Co tady je naší slípka? Ach, já už se to skopal, tak. Machas, je tam za tebou potvora. Jedním kobl. Dobrý, no. Hele, přišel ještě mám lepší nápad, jdeme ještě, máš tam ještě ten jeden krafťák? Jo. Tak ho pojď položit, já vykraftím nějakou zbraň. Nevím, jestli si dal jakou, ale nějakou jo. Ty mušketu bysme mohli vytvořit, kámo. No, co? Nevím, že jste muškety... Muškety, mušketovičky. Jsou ty zbraně. Nech se jmenuje, já nevím, jak se jmenuje ten mod, jo, takže... Hele, tady jsou nějaký ty zbraně. Nožíky. Tohle no. Javelin. Uštěpit, mušketa. Jako ta muškata není těžká na výrobu, a ty kuličky do ní jsou trošku, no. A nebo kuš? Taky potřebuje, ale to je blbý. Ok, tak jiný nápad, dynamit. Čekej. Tak uděláme takovou tu, tu jsi měla na začátku takovou tu sekírku. A teda bohužel nejde vidět z emeraldu, asi že? Hádám. Jiný mod, takže se spolu asi nebude takhle úplně spolu chutnat. To nevadí, já mám nějaký železo, já to udělám ze železa. Jasně. Problém je ten, že musím dělat nějaký tyčky, no tak jako. Vlastně to budu dělat dvakrát, takže mě potřebuju oba tyčky, tak to je dobrý. Co? Jo. No pojď si proto. Já jsem si uvědomil, proč jsem to udělal, když mám tenhle meč. Okay, co je lepší, to sekirka nebo ten meč? Nevím. Každopádně tady je i maso, i tohle, ty umři. Já vím, jak to otestuju, už vím, jak to otestuju, ale... Tak železný krumpáč nepotřebuju, to... No, kejbly z kopru nepotřebuju taky. Hele, ty to máš. Vem. Mm-hmm. Vyzkoušet, co je lepší, když tě, tak tohle dám... O! Lepší, lepší je ta zbraň, lepší je ta sekira. Než ten safírový meč, nebo rubínový, nebo emeraldový. Protože ovci to dá na jednu ránu a tam to nedá. Tam to dá na dvě minimálně. O, to je dost silný, kámo. Hele, pojď nějak směrem ke mně. Víš co, asi jdu zavřít okno, jo? Okay. No, sedím dneska vedle okna, takže... Hele, tak počkej, takže... Takže kam jdeme? Počkej, nevím, já bych chtěl u nějaké té hory, a víš, tak, aby jsme tak mohli něco, ale tak... Můžeme klidně jen tak na planině něco začít stavět, jako jo, ale... To jestli se mi zrovna moc chce, to nevím. Je to sekira něco takovou rozstřelnější než ten meč. Přemýšlím. Hele. Ty brý, tady je taková propast. To úplně ninjovsky přeskočilo. Já bych šel tam mě směrem spíš té bažině a nějak té, u té bažiny se třeba zabydlel. Jasně. A tam bude hlavně hodně velký příjem gumy. To se hodí hodně, kámo, hodně. A vzhledem tomu, že máme kosti jak blázen, tak můžeme si udělat i farmu na ně. Jo. Tak já mám 33 kosti. Kostí. Aha. To je podle mýho názoru celkem hodně. Jo. Co se dá udělat? 3x33 bumílu, respektive... 66, 99 bumílu. Já jsem tady někde v té bažině, ale asi přímo ne v bažině, já bych chtěl vedle bažiny, ty jo. Ale nějak tady. No. Tady se mi to líbí celkem.
Hele, tam máte mini hoře. Tam se jdu, tam se jdem zabydlet, kámo. Nebo jako, jak budeš ty, ale au. Vů, tady taková... Party se běhla na moje zabití. Au, já umřu ještě, tyjo, ale po mně toho jde tolik, že... Hned chci se na ně raportovat. Čekaj. Mimochodem, musíš napsat svoje jméno a pak moje jméno, nemůžeš napsat jenom moje jméno. A mám tam 6 devítek, kdyby tě to zajímalo. Jasně. Mám trhle jednu. Tady bych se zabydlel, v tom průsečíku. V průsečíku, no jako je to průsečík, respektive. A i vím, jak bych to postavil už, kámo. Počkej, jak já jsem něco našel. Tak. Takhle udělám návrh. Kdyby to podle mého názoru bylo celkem pěkný, hele, počkej, ještě takhle. Tak si, tak sem dej waypoint a portni se na mě. Já hnedka, vidíš, počkej. No, tak si takhle naznačím, jak bych to udělal. Počkej, takže... 5. Okej, takhle jeden blok a... Okej, a takhle... Oh shit! Oh, menší lak. 2, 3, 4, 5. Má blbost. Nějaká blbost. Jo, protože tady už jsou ty dva bloky, takže počkej, takhle dva bloky, takhle jeden blok. Takhle dva, takhle... Takhle už... Jo. No, udělal jsem tady taky menší náčrtek, to bychom mohli být barák, ale jakože... Jak určitě, jak uděláme to, jak chceš. Teď mi dám nějaký čistky. A řekni mi, jestli si to tak líbilo. To já zkusím začrtnout už do detailu aj. Počkej. Tady byl třeba vchod dolů. Tak už máš waypoint, pane? Já tady získávám všechno. Tak já rozhodím zabít ty ovce, když tak, nebo já si udělám kohoutek a půjdu na tě získat nějakou gumu. Ok. Stavební materiály tady dám, tady budou rudy třeba. Budou elektronické věci. No. Dobrý, já teda, už jsem, potřebuji asi ten koutek. Nejprve potřebuji dřeva. Tak. Krafťák, tam zatím dám třeba semka, to je jedno. Jo, a už vím, co vykraftím mezi tím, co tady nebudeš. Vykraftím takový lepší krafťák. Tím se ten, v čem je lepší, možná jestli se teda něco na někoho díval, tak možná víš. No, již nevím, jestli to oni zrovna kraftili, tyjo, kde to máme. Můžeš ten takový, co se kraftí pomocí té knížky? Ne. Ale tak opálený stony, jo. Opálený, ty asi takový dobrý týpek. Tak kde seš? Vidíš, tady. Získávám všechno možný. Co to je všechno možný? Jídlo. Věci. Jídla máme hodně. Jo. Možná. Teďka si udělám tak já víš co? Tak já s tím připravím tu wheat farmu, jo? OK. Voda teče 8, že? Jo. Takže jakoby na 8 bloku musí být spát. Jo. Vypsal nějaký týpek komentář. Takže máme těžit hodně safíru, že prej jsou zdraví. No. A taky měl otázku na tebe. No. Jak jsi přišel k jménu Goro, že prej to nějaká postava z Mortal Kombat, jestli je to jakože z toho důvodu nebo z takového. Ne. Až tak potom napíšu. Zajímavej. To. Tak já už jdu k tobě, tak počkej.
Ty víš, že jsem, jo? Víš, tak už ti portneš? Jo. No. Okay. To bylo pěkně daleko ode mě. Pojď se podívat za mnou, pojď se podívat tímhle... Takhle odtud. Počkej, odkud? Tady jsem. Jako tam můžeš taky, jo, jakoby, ale... Když jsme udělali si do vrchu a z toho by byly takový různý rozpoje do různých cest a tohle. Třeba tady by byla třeba wheat farma a takový. Mm-hmm. Tak uděláme to? Jo, tak jo. A mám takový menší plán, nechtěl bys jít, nebo já půjdu. Zatím tady připrav tu wheat farmu a klidně počítej i s tím, že budeme mít si redstone kabely a ne redstone. Jasně. A ne redstone. Protože já jdu natěžit klej a si můžu udělat tu pec, víš co? Jo. Jo, očka, z čeho se dělají ty kabely? Jmenuje se to Red Alloy Wire. Red Alloy Wire. Red Alloy Ingot a Redstone a Iron, nebo Redstone a Copper, Redstone a... Jo, takže buď Redstone a Copper, anebo Redstone a Železo. Mm-hmm. No, tak asi Redstone a Copper, protože Copper máme celkem hodně a... Myslím, že Copper bude lepší, co ty na to? Jo, to jo. Takže to budeme však dělat z toho. Takže mi nějaký klej. Kolik potřebuju ty na tolik briků? Potřebuju, jakoby, když toho bych udělal bloky, tak 20 děleno 4 je, nebo 28 děleno 4, vlastně 7, no a 7 bloků, to už teda skoro na to mám, že jo, když bych na to měl mít teoreticky. A na to, že mi toho kleje trošku víc, on se přece jenom možná bude hodit. Jsem dokonce našel celkem velké ložisko, takže... Takže můžu tady stěžit. Ty jo, to je velké ložisko. Jsem se bugl ve vodě. Dobrý, stack a 40? Stačí. Já tak divím, jak se tady vykopal takhle. No, dobrý. Teda mi je taková... To je taková stoneová planinka, nebo jak to popsat. A je tam úplně miliardy uhlí. Jo. To můžeme potom zajít. Už jsem u tebe. Jo. Okej, takže jdu... Jo, tak uděláme železo, nebo už jdem zapojit ty přístroje, co ty na to? Mně napadlo, že bychom třeba tady udělali ty přístroje, nebo ne. Udělali bychom továrnu třeba jakoby směrem dolů a tak. Jasně. Bychom udělali továrnu dolů, bych udělal spíš. Takže... Tam potom někde na kopci bychom třeba udělat tu solárku. Tady. No, můžeme takhle jakoby, no a takhle dolů. Jako je pravda, že to bude celkem dost ztrácet asi elektřinu, ale tak... Nějak ještě vymyslíme to, jak nemusíme teďka zatím řešit. Tak uděláme tu pokračuješ, tu MVčko, ne? No tak já uděláme jako nejdřív víc těch, že jo, solárek a pak to. Super, jak je to tady velký. Jo, tady to je dost velký, tady z toho odkope třeba. Hej, já potřebuju, počkej. Podívej se, kde je nějaká děura v našem baráku, nebo jestli je v našem baráku nějaká děura. Jo, je tady jedna. No to ne, ta druhá, tak doleva do šikma, jakoby. Ještě jedna by tam měla být. Není. Vidím tady tvůj nekočky, tady vyskakuju. To je tady? Jo. Dobrý. Já jsem přemýšlel, stojím v našem baráku, nebo a všechno, kolik můžu ještě bloků doprava kopat, takhle jakoby, když se takhle stojím, tak můžu, kolik můžu doprava ještě? Doprava, počkej. Ještě dva. Ještě dva, ok, díky. Takže takhle, jo? Tady je zeď. No tak. Dobrý, to nějak zvládám. Já jdu přepec nějaký ty kuřata. Já už jsem tady něco dával, takže... Jevičky, takže příkyt, jo. Takže počkat, takže jo. Tady ještě potom ještě jídlo. Jo, díky, stejky. Mňam. Ty si pokud tam nemáme ještě nějaký ty žebříky, ty jsme asi nebrali, co hádám. Ne. Ne, okej, to nevadí, vyděláme nový. No. Vzhledem k tomu, že tady chceš solárku. Hačka, udělám. Já udělám ty žebříky. Cože uděláš? Žebříky. Jo.
a užili, no, jsem udělal možná moc žebříku, to nevadí. Tak. Ok, už tady máme žebříky. Jo. Tak. Nádhera. Počkej, já tady vezmu tady to. Vzhledem tomu, že tohle, tak bych to udělal tady v tomhle místě. Jo. Map. Takhle bych udělal ty přístroje. Hej, pojď za mnou. Já hnedka, počkej. Vem ty přístroje sebou. Jo. A kabely. Přístroje a kabely. Ještě možná bych to začala udělat až a tut, až takhle. Jo. Tu. Jo, a tady dej takhle kabely. Pod to. No a semka dej generátor. Ne, doprostřed, ne, takhle, semka. Takoby. Jo. No a semka vedle dej macerátor a vedle furnace. Počkej, já nemám macerátor. Mám furnace. A nahoře ještě by měl macerátor. A akorát potom ještě bok. Počkej, jak já budu vycraftit. Počkej, cože? Ty jsi ho vykopal? Ne. Machine block ti padne, když vykopáš třeba nějaký ten přístroj. No, a já jsem to kopal tím klíčem, jak jsi mě říkal. No a to nebyl to ten přístroj, co jsi vykopal normálně, nebo? Ne, to jsem vykopal normálně. Jako já vím, že tam je nějak 90%, tam je jenom 90% šance, že lidi to z toho vypadne ta věc, myslím, ale v téhle verzi mám taky pocit, že 100%. Že u těch lepších přístrojů to je tohle. To nevadí, machine block je hlavní skoro věc, jo, takže ono, když se podíváš na macerátor, už potřebuješ jenom obvod a takový věci, no to je jedno. Každopádně jsme měli dát přepálit takhle. Počkej, tohle je pěkně na nic, jo. To si řekneme na rovinu. Jo, vzhledem k tomu, že už mi tam můžeme, počkej, tak vedem uhlí nějaký, stack třeba. Víš co, uděláme lepší, udělám plán. Běž. Počkej. Udělej ten panel už solární. Jo, počkej, já jdu ještě jenom zabít nějaký ovce, než bude noc. Bude noc a ty tady už jako žijeme. Jako generátor, ok, ten můžeme vykopat, electric circuity. Tady si jim pomůžu, jo? Takže kouda se normálně vysmeltuju uhlí, ok, tak já jdu, počkej, jdu vysmeltovat uhlí, dát, jo? Ok. Hádám, že to budu potřebovat víc solárního panelu, takže dám rovnou víc uhlí trošku vysmeltovat. Počkej. Trošku dám do generátoru. Vlastně ten macerátor nemáš. My potřebujeme macerátor, aby jsme mohli udělat to, že jo. Takže my potřebujeme ten coal dust. Jasně. Ok, tak já udělám macerátor, tím zatím sežeň ostatní věci na to, takže třeba sežeň písek. Jo, tady hnedka poušť, kousíček odsaď. Vysvětlej rotary, macerátor, to je jedno. Víš o tý poušti, co tady je? Nevím. Tady je poušť. To je krásný. X minus 107 a Z minus 80. V pohodě, já se potom přijdu někdy podívat. Hej, ty máš ty kabely, že? Máš ještě nějaký kabely nebo musím dělat nový, asi nový, že? Mám ještě dva. Potřebuji jich 6, ok, tak nic, tak já jdu tady, no. Jdu si na ten kohoutek a jdu to, jdu. Znovu tu gumu, jo? Se bude hodit. Okej. Okay. Máme tam teda ještě ty pumpkiny, no ty asi nepotřebujeme, myslím. Kuláče v téhle verzi stejně nejsou, takže není skoro žádný využití, tak, který se... Mám přestat písku. Tak to stačí určitě, kámo. Okej, okay, pocit, že... Mám nějaký pocit, že jsme tam možná už tady nějaký písek měli, ale tak... No. To se určitě hodí, že jo? Jo, to jo. Okej. Okay. Není žádná guma! Podvod, ale guma. To nemám. Co? Jo už. Ono se vždycky dostal občas bugne do těch listů a... Pak to nejde tohle. Pak to nejde... Sebrat prostě. Jo.
A tady guma, obouče všechno. To možná budu kácet. Tak půjdeš tak nahoru, seš tak to tady uložíme. Nečekej, tak já tady jdu. Tady jdu. OK, 12 gumy, to je teda pěkně málo, ale tak jdu zpátky už. Už potřebujeme tu gumu a macerátor a solární panel, když na to budeme třeba rozvít gumy, tyjo. Že to by nemus, to by nesměla být noc. Hele, my jsme ty postele nebrali, hádám, že jo? Oni byli zničený, takže já jsem udělal nový. Jo, vlastně, a máš nový už. Jo, jsou tady položený. Dobře, tak já jdu za tebou. Nádhera. Okej. Okay. Okay, momentálně vidíte mou krásnou IP na hamači, koukám. Když spíš, tak to máš 3 waypoints loaded for... Možná to možná ani nemáš, že? No, to je. Jo? A to je úplně jedno, že jo? Yeah. Já musím být sám. Já si ti au, skeleton. Dobrý, hele, nechceš taky jít sehnat gumu? Jo, počkej, tak. Já možná udělám i sekírku klasickou, protože mimochodem to se nepoužívá vůbec k těžení, ta dvojitá sekira. Jo. Jenom dvojitá, to je prostě jenom dobrá zbraň. Jo, koho tak mám skoro mrtvej, mrtvej. Jo, koho tak je mrtvej. Zaprvé potřebuju železo, zaprvé potřebuju železo, tree tap. Okay, iron furnace, tu položím. Dám tam tohle. A dám přepálet. To už říkala i minule. Ne, to se kraftí jinak, musíš trošku jít dál. Musíš jít dál do těch receptů, buď nahoru, dohoře, jdeš prostě ze dřeva. Takže tak tím se můžeš opravit prostě. Když jsem už nějakou nějaký měl. Jo, tohle jsem chtěla přepálit. Dobře. No tak to gumu už bych měl dát přepálit, no tak to... Já jsem ještě, já udělám ještě nějaký kohoutky. Asi dva si udělám ještě. No dobrý, můžeme jít na to. Tímhle směrem, pojď. Jo, ještě jsem si chtěl udělat tu sekiru, ať můžeš tak kácet ty stromy. Jo. Tak počkej, já mám sekerku. To nevadí, já si tak udělám... Ačkej, já si udělám třeba... safírovou. La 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 la, jdeme hezky těžit stromy. La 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 la, jdeme těžit stromy, la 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 la, mut. OK, respektive stříhnutá čas, OK. Čekej. Tak já to rovno stěžím normálně. Bych to už rovno těžil, ono z toho taky padá, ono to padá i tak z toho, koukám. Nevím, jestli to padá, to nevím, jestli to padá míň, ale tak... Myslím, že to je jedno. Hlavně, že co? Hlavně, že nemusím tady nikáte to podělaný listy a... Hele, koukám, tady vidím, tady to rovnou vidím, tak to rovnou vezmu, jako, ale... A když to nebudu vidět, tak to úplně prdím. Jsem to zrovna viděla, víte, jak jsem to vytěžil, omylem. Jakože bylo to za listím, jo, ale viděl jsem to prostě, jo. Že jsem možná mohl vzít. To je jedno. Já to vidím, tak to vezmu. OK, tohle tam taky jedno vidím. Jo? No, mám ho, můžeš to těžit. Dobrý, tak. Můžem stěžit. A máš nějaký saplingy? Jako já mám jeden, a to už bylo předtím, jak jsem byl. Já už mám dva. Ale tady další koukám. Tady další. Kolik to už tak zachvál zhruba vždycky?
mám 18. Ok, spraveno. Co nic, jak se udělal s mikrofonem. Kde já už mám stack rubberu. Jakože rubberu, ne jako toho vůdu. Tak, ale, no, já jdu ještě pozbírat saplingy, já jdu asi 100. Jdu asi, hele, koukám, že tady jsou ještě ty oranžový tyhle blbosti. Tady jsou dokonce nějaký saplingy. Dokonce i ta gumora vidím na zemi, jak leží. Tyjo, tady těch saplingů je celkem hodně. Kolik máš saplingů? Já 8. 9. Ty jo. A já už jdu pomaličku zpátky, já mám... můj bože, tolik saplingů. Kámo. Teď, víš, kolik mám teďka momentálně? 20. Ok, nevadí, jdeme zpátky. O, jestli to nevadí, jo. Tak. Jsou nějaký krávy, bych je rád zabil, jenže mám docela dost věcí, které bych nechtěla. O, jeden kobl, ten zrovna nějak moc nepotřebuju. What the fuck? Jsem vzala i kůže, i maso? Aha, okay. Ok, no dobrý, už jdu back. Hej, já přemýšlím, asi dám pryč ten waypoint, co máme v tom starém baráku, protože já tam mám trhlina jako ten waypoint, že jo? Jasně, taky. Ne. Jo, to je ten šip, ne. Tečka, waypoints, remove. Keep a remove. Nádhera. Dobrý. A ten dead point bych si taky možná mohl vypnout. O, vypnout ne, ale jako smazat. Tak. Dobrý. A dám si waypoint tady, když tak. Hele, možná už bychom mohli začít takoby ten barák stavět, že jo? Jasně. Počkej, já se vracím. Tak je, no tak stavební bloku dám tohle. Mezi teda dám přepálit tu gumu, co mám. Teďka potřebujeme ještě něco, že? No určitě potřebujeme ještě něco. Hele, já udělám, no to jo, ale já udělám ty briky, hele, přesně mi to vyšlo na pec, jo. A jakože na tu pec. Počkej, jaká tam přepálit to s... Alloy for furnace, ok, kam to mám položit? Ne, třeba někam jsem vedle. Vedle. Ok, takže uhlí do toho. Počkej, ty děláš ty kabely. Jo, dík. Uhlí a dej tam já tam mám copper a ještě redstone. Počkej. No, nějaký tam dva, tam na půl stav, jo, jde tam tak třeba, no už to jede. Okej. Okay. Mě zajímalo, co by se stalo, kdyby tam dala víc redstone, dej tam jakoby dva bloky, jakoby redstone, jak to myslím. Ale mám to jede celkem rychle, ale to bude hnedka. Jede to pořád. Jo? To je dobrý, to se tam dá naházovat, jakože a... Dobrý, no, tak můžeme pomaličku. Tak jde dostavit barák. Já to celý z toho marblu, ne? Asi jo. Že bych teda možná chtěl ten druhej, jakoby marble nebo ten basalt, prostě co jste sopky, ale tak to bohužel jsme žádnou sopku ještě nenašli, takže. Tak. Bych takhle udělal takhle sloupy, bych to udělal vysoký. Tak bych potom udělal i druhý patro. To by byla taková jakože spíš jakoby hezkostní patro. Hele, to je nějaký marble? Mám ho hodit? To je dobrý, já se počkej. Hele, neuděláme ten strop z těch tenkých bloků, protože to se líp šetří o bloky, že jo? Jasně. Nebo ne? Jo. A nevím, jak chceš. Jestli se zničíme pilu a bude to těžší nastavení. Ne, prdíme na to, kámo. Okay. Protože to by potom, by se nám ničila zbytečně pila a ničem by to tak moc nevyniklo.
Jakože ušetřili bychom možná pár bloků, ale... by to bylo nějak. Tam tomu zrazu to marble máme celkem málo, bych řekl, že jo? Čeho? Ty marble. Máš ty máš nějaký? Ne. No, ale mám u sebe dva staky, to mě přijde jako málo. Tak počkej, víš co, já ti tady dám ty dva staky. Ty dva staky a jdu nějaký natěžit. OK. No, to musím, že ho viděl před chvilkou nějakou cable konce s marblem, takže... mně zdá, že jsme hrozně pomalí, ty jo. Jakože myslím to tím, že prostě pořád jsme nic pořádného neudělali, ale tady železo rovno to vezmu. Už jsme podle mě dávno se měli posunout trošku dál a k lepším věcem, protože nevím. Tak to bych chtěl taky trošku občas za kamen, tak kamen. Bych chtělo, no. Tak počkat. Třebujeme najít marble. Hele, marble! Máš? Mhm, a velikánský, úplně megastický, kámo, ložisko. Jo, tak těž. Rozbije se mi krumpáč. Si dám waypoint. Marble a dám nějakou bílou barvu. Bude nějaká bílá trošku. Hmm. Když to dám úplně na jednu stranu, by to měla být bílá, ne? Jo, takhle. Dobrý. Okej. Okay. Nějaký safíry u sebe? Nemám u sebe vůbec nic. Ty jo. To je špatné. Tak dva staky s tím aspoň natěžím a to myslím, že bude možná pro zatím mají stačit, že jo? Jo, asi jo. To je dost. Možná i víc než dva staky, jo. Přemýšlím. Mám takhle stak a něco, mám jsem takhle 40 toho krumpáče. Nevím, jak moc vydrží ten zafírovej, no. Já už ještě ten železný nemám? Nemám, jsem asi udělal čestky. Hle, kráva, tu jdu rovnou zabít, protože tu chceme. Jo, to jo, to jo, tou dvojitou sekírou jsem udělal na jednu ránu. To byla dobrá. Byla? Co? Já to se říkám, že když jsem tam s ní taky, tak to bylo v pohodě úplně. Já jsem si říkal, že jakože si nějak ztratil nebo... ne, to ne. Je v druhé. Ale už budu mít druhý stack. A možná, no, jak jsem říkal, trošku víc než dva stacky, no. Asi nic nevidíte, ty jo. Mám bright, jsem na bright, že? No, to mám, no. Jsme tři staky? To asi ne, co? Asi ne, co? Ty jo, 40, pojď! To už tam nevidím ani maličku čárečku. Jo, zrovna jsem mi rozbil, mám skoro stack, skoro 3 staky. No. 2 staky a 56. Plus strašně z toho musím dělat i ty, ale to je... ty fakt ty krávy jsou na jednu ránu s tím. Hele, já jsem možná troufnu i na Endermana, kámo. Kde seš? No, ale jo, u mě creeper a zombík. Pojď Endermane. Tak to je problém, že tady creeper ještě, ty jo. Ha, miliardy creeperů! Umři. On to vždycky vyhne, jo. Au. Umři. Dobrý, mrtvej. Enderperla žádná. Škoda. To je mega škoda. Je pro něho obětoval skoro svůj život. Kolik máme tady do těch heret alloy ingotů už, tyjo? Zpětujem se. Že jich mohlo být víc, tyjo. Čeho teda? 16 a došel redstone. Do toho, co se tam dělá, že jo, v té peci. Okej, okay, no. Jo, ty jsi tady. Tak teďka bojuju náš barák. Tyjo, ale počkej, to se dá, co se dělá, tak pomůže se. Co už ani nemusíš dělat víc, kámo. Máme stack to, těch kabelů. Jo. A klidně si to vyzkoušej, jak to funguje, že to můžeš takhle, dívej. To můžeš takhle prostě dávat na zdi. Jo, to je tady to jsem viděl. Proč to je redstone, no. No, tak já jdu postavit tu wheat farmu už, kámo. Jo, tak. Tak počkej, jak
Nejspíme se teďka, že už tady neumíme bojovat pro náš barák. To je ono. A taky bychom mohli stavit. Ježiš, ale co máme dělat prvně, ty jo? Hele, první jdem postavit ten barák, to bude, myslím, že rychlý celkem, ne? Prvně jdu dostavit barák. Tak. No, počkej, už někdo sem nahoru, tu máš, ty jo, to je. Tak tady postav se, tady. Tak si ještě prostě dělat něco. Čekej. Ty už to vypotřeboval? Tady to je všechno. Jo, já hlavně nemám krumpáč, ty jo. Dám ti. Dám ti stack. Tady jeden blok, počkej. Tady máš stack. No, jestli máš nějaký navíc? To navíc dá, můžu dělat svůj, ještě zelený. Tak počkej, jak já si nějaký udělám. Počkej, o to jde stavit ze spoda, počkej. Já tě... Teď ani nechtěj vidět, v čem jsem chtěl udělat ten krumpáč. Normálně v té velké peci, jakože v tom, kde jsme dělali ty kabely, no. Tak tam prostě jsem takhle tam vyskáral, že jsem chtěl udělat krumpáč. OK, no, sloupy, počkej, tak to dostavit ten sloup, jo, a takhle taky, dobrý. Chybí na sloup, tady chybí ty sloupy, že jo, jo. Já. Taky. Nevěděl, jak to tak, postavit, tak běž, tak běž dostavět tam ty. Tam ty, tam ten sloup teda. Počkej to, že? Ne, dobrý, máš to dobře. A jdu dostavit střechu. Normálně těch takhle tři bloky, jakoby sloupový. Nevím, jak to mám popsat. No, hotovo. Střecha hotová. Tak uděláme víc patrový, ne? Tak ale to nemusíme dělat dneska, že jo? Ne, ale později třeba. To jo. Mám jeden na půl sedíčka. Jsem se chtěl vysprint, že přeskočíš něco. Úplně v ten moment mě prostě, tak jsem se dostal jako tu fázi, kdy nemůžeš sprintovat. Jasně. A dopadlo to, no, jak to jen říct. Špatně prostě. Taky máme stack gumy a budeme mít ještě víc, což je super, podle mýho názoru. A kde kopr? Kopr. Kopr nějaký v té... Počkej, já s tím se nemám, nemáme kopr, takhle jenom tohle. Torče? No. Nemám žádný torče. Já vím, že jsme ještě tak kopr osvítili tady to dole. No, to bychom mohli, no, měli. Chvilku vydrž, jo? Jasně, tak počkej, jasně. No, vem si uhlí, tak prostě udělej si, já mám 44 kabelů, což je podle mě úplně nádherný. Tak počkej, my už mám nahráno přes 4 hodiny, tak ukončíme tenhle díl. Můžeme, počkej, vteřinku ještě, maličko vteřinku. Dodělám obvod. Jasně. Obvody. Chci těch obvodů udělat víc, takže udělám 5 obvodů, to je podle mě dobrý, ne? Jo, to jo. Se bude hodit. Budeš mít časy na další díl? Budu. Zpášli? Budu. No, kolik je hodin, počkej. Teďka je půl. Jo, mám. Tak hoďku, no, hoďku mám. Dobře, tak to stačí. Tak dobře, tak počkej, já udělám asi nějaký místečko, kde budeme vždycky začínat a ukončovat díl. Tak koukám, že asi bohu creeper hádám. Jo, to probíhal souboj o barák. Tak, a já bych to místečko udělal třeba tady. Počkej, tady třeba. No, třeba tady bys takhle. Tak časem tady třeba uděláme nějakou věž, co ty na to? No, časem. OK, takže podívej se takhle, dobrý. No, počkej, podíváme se takhle směrem na barák náš. Takhle? Jo, to bychom mohli, no, to je moc dobrý nápad. Tak můžem? Tak chvilku počkáme. Jak já to teda prozatím asi končím, děkuji vám za shlédnutí, no teda děkujeme za shlédnutí, doufáme, že se vám tady to video líbilo, pokud tam zapomeňte ohodnotit, doufáme, že se vám líbí tady tu lokalitu, co tady Čeky vybral a... Jsem tu. OK, a my se teda s váma pro dnešek kloučíme a zase někdy... Ahoj. Jindy.
Čus.